Tady máš. Večer. Jo, přijdu. Když se směl, tak se to klepe. Co? Musím smát. A Buchanan se musí vydechat. Myči, někdo se ti tam topí! Počká. Myči! Zachraň ho! To je Richie, ty blbče, ne Michi. Já říkám Richie! Počkej, já se zachráním! Mám tě. Pojď plavák, kde je plavák? Neutop se zatím. Tady máš plavák. Díky, Riče. A kdo zachrání mě? Kralo, vole. Riče, zachraň mě. Musíme pryč. Pryč! Pojď pryč! To si beru já! Potřebuje Pamela! Riči! Riči! To aspoň byla moje. A ten po tebou jsem byl já. Tak tohle, to je sláva Miche Buchanana. Díky všem.